Pro mobilitu kyčelního kloubu se nejběžnější v metodě Pilates používá side kick, kdy dochází k pohybu dolní končetiny v kyčelním kloubu. Při špatném provedení nedochází však právě k pohybu v kyčelním kloubu, nýbrž v oblasti bederní páteře. Pro správné provedení pohybu v kyčelním kloubu je velice důležité vytáhnout svrchní dolní končetinu co nejvíce do tahu a zaměřit se pouze na pohyb v kyčelním kloubu při stabilní pánvi. Čím více nohu vytahujeme z kyčle ven, tím daleko více získáváme prostoru v kyčelním kloubu a tak bojujeme proti artróze.